Ani špatné počasí nepřekazilo tradiční akci spolku Prokop, putování za svatým Martinem. Více se dozvíte v naší reportáži. Ani opravdu nepříjemné počasí neodradilo stovky dětí i dospělých od účasti v tradičním průvodu z Lampiony za svatým Martinem. Průvod světlonošů, horníků, permoníků a dětí z rodiči vyrazil v 17 hodin od dolu Marie, prošel náměstím 17. listopadu až na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka. Zde proběhlo přivítání a následovala scénka se svatým Martinem. Jede jistě, hrdě a vzpřímeň, možná se vrací z nějakého vítězného tažení. Jede, až náhle se mu do cesty postaví žebrák. Stůj! Zavolá, seskočí z koně a říká, ach starče, co tu pohledáváš v takové zimě? Vždyť můžeš zmrznout. A žebrák odpoví, ano, marně jsem prosil tady lidi o skromné živobytí. Martin se obrátí k lidem a říká, hamba vám, lidé římský, doma schromažďujete bohatství, užíváte si v orgiích, však před nešťastníkem neznáte slitování. A zase se pomalu vrací k žebrákovi a říká mu, starče, nemám nic jiného, nežli svoje zbroje a svůj plášť. Víš co? Vezmi si alespoň můj plášť, ať více chladem netrpíš. Snímá plášť a podává ho žebrákovi. A žebrák říká, děkuji ti, Martine. Však sečkej chvíli a podívejte se, co se stane. Rázem se promění v hospodina a říká, tvé dobré srdce tě povolalo ke mně. Nastal čas, abys odložil svoji zbroj, přijal roucho řeholníka a vydal se kázat pravdu víru pravou. Odlož svůj meč. A jak vidíte, Martin mu z koně podal svůj meč a přijal kříž, který mu předal hospodin. A ten mu dále říká, Martine, jdi a vydej se hlásat slovo Boží. Martin se sebere a pomalu kolem zahambeného římského lidu odjíždí pomalu pryč. V rukou pevně svírá svůj kříž a už ví, co bude jeho posláním. Ano, vydá se kázat víru pravou a šířit dobro. Potom vystoupil pěvecký sbor Základní umělecké školy Březnice, který program ukončil. My people go, the Lord taught more.
Let my people go. Děti však nejvíce pobavila tradiční kopa sněhu, kde se pořádně vyřádili.